týká projektu Za domovem důchodců. To máte nastudovaný na doma. Něco asi. Takže teď je prostor veřejná schůze. Tak já otevírám veřejnou schůzi. Já jsem chtěla jenom říct, že já jsem dneska ještě psala soukromý mail firmě Frank Bold, možná to jméno znáte, ty hodně řešili právě takový ty ekologické kauzy, například řešili toho sedláka Reutera, řešili ArcelorMittal a tak dále, prostě jsou takový v tom hodně, myslím, zvědní. Protože jsem vůbec netušila, koho město oslovilo, koho ne. Mluvila jsem teda včera s paní Volnarovou. Tam mi řekla některé jména, které pro mě nebyly v podstatě nějakou záruku. Teď, když se jmenoval teda Ateliér pro životní prostředí, tak ten pro mě teda určitou záruku je, ale samozřejmě nevím, v jaký je to fázi. Vy jste zmínil, že někdo nevíte, jestli vyjde, nevyjde. Takže jsem si teda dovolila tohleto udělat. Samozřejmě v mých finančních možnostech není. Jako pokud budou chtít nějaký financování, jsou sice neziskovka, ale nevím, jak to tam chodí, to byl taky samozřejmě můj dotaz tam. Tak pokud oni by se teda pozvali, měli by ten čas, tak jestli můžu teda přehrát jakoby směrem teda na vás. Adresujte ten dotaz přímo na pana Navrátila, který některé tyhle věci koordinuje. A není v tom problém. My některé, co jsme oslovili, tak už právě máme jakoby zpětnou reakci, kdo má kapacitu, kdo má čas a zrovna Ateliér ten čas. Takže tam už máme konkrétní výstupy. Když tak pana Navrátil podá. Pokud se teda ozvou, tak já je přihodím a pak možná asi... My máme doplnění. Jenom poprosím, to si přerušit nechci. To je právě to, co jsem říkal, pojďme jako, my si tady to promluvíme, opravdu sdílíme informace, jak pojďme sdílet, protože právě děkuju za ten Frank Bold, jako máme, opravdu máme důvěru k ním a obrátili jsme se na ně prostřednictvím Michala Trkana, takže teď, ale to není o tom, že jsme ty informace sdílet nemohli, ale my jsme je sdílet mohli. To znamená, že my jsme se obrátili na Frank Bold taky. Dobrá zpráva je, že pravděpodobně, což Frank Bold jenom takový tajný jméno, je to bývalý ekologický právní servis. Velmi kvalitní lidi, velmi kvalitní organizace a jsou schopní nám pravděpodobně na 90% pomoct i bezplatně. Je to elita. Já teda tam jenom napíšu, že... Je to elita. Aspoň vidí, že... Mluvili s panem Trkanem. Nížku se zajímáme, ale to je právě... To je škoda, že vy jste psal, že vlastně teda pan Trkan, a už jste nepsal, že jste oslovili tyhle. Že jako padla informace o panu Trkanovi, ale už nepadla informace o tom, že jste oslovili. Já jsem předpokládal, že se tady dneska o tom povíme. Jo, tak jo. Michal je oslovoval dneska. Jo, dobře. Tak jestli vůbec jako je to smysluplný nebo ne. Jasně, ale v tom asi není problém. Mně přijde ani, že ta výměna informací není nějaká vadná. Prostě město ze své pozice a samozřejmě funkce oslovilo některé společnosti, což je v pořádku. Pokud pan Trkan oslovil někoho dalšího, tak koordinačně není přece žádný problém to přeposlat na kancelář starosty a v rámci té skupiny se pak rozhodne, jak, co, za kolik, komu a rada města chtěla vyhradit určitou finanční částku na řešení této problematiky. Vidím to jako úplně standardní věc, bych to nehledal. Je to věcí jako pár dní, že jo, takže přemýšlíme stejným směrem. Frank Boldi jsou... Já bych ještě teda doplnila, já jsem vůbec stala i okolní úřady, tu jsem právě nevěděla, jestli jste je oslovili nebo ne, tak se mi vrátila teda kladná odpověď z Líšnice, z Zahradských Tín, a řekli mi napsali, že se to dozvěděli 14.12. úplnou náhodou. Paní Volnerová mi teda potvrdila, že skutečně jim to nešlo, nevím, to byl asi zřejmě nějaký teda jenom omyl, nemám vůbec odezvu z Čisovic, tak jsem se chtěla zeptat, jak to teda je, kdo byl informovaný. To asi pan Navrátil vám odpoví, co tam to byli informováni jednotným e-mailem, tak jako všichni ostatní, všichni členové mikroregionu Níšecko. My jsme dneska mluvili i s paní starostkou z Čisovic, která je předsedkyní mikroregionu. Jsme ve fázi, kdy se dnes zpracuje text prohlášení mikroregionu, kdy mikroregion Níšecko a všichni starostové podporují stanovisko města Níšec Podbrdy v té činnosti, že chce zabránit, pokud to půjde všemi právními prostředky, vzniku toho provozu. Já si teda vysvětluji, že to prostě neví. Teda nevěděla na 14. Já nevím, s kým jste tam mluvila, takže... Nemluvila, posílala jsem mail a mám prostě mail zpátky přímo od pana starosty. Nevím, neznám na to odpověď. Ale jestli můžu ještě tomu
předchozímu, tak my jsme ještě dneska kontaktovali paní Evu Tylovou. Paní Eva Tylová, ti, kdo se stará o životní prostředí, tak určitě víte, že je bývalá náměstkyně ministra životního prostředí a byla ředitelkou inspekce životního prostředí a ta také přislíbila k tomuto nějakou sounáležitost a pomoc. Dokonce není vyloučeno, že by mohla být i účastná v pondělí na té pracovní schůzce. To je ale všechno ve vyvinuto v řádech hodin, co bude vidět. Že ty obory před tomu budou jakoby přistupovat k tomu, co my děláme, ale nebudou se sami k tomu nějak vyjadřovat. Pokud to bude nutné, tak jsme domluveni s paní starostkou Čisový, tedy předsedkyní mikroregionu. Pokud to bude účelné, to si necháme poradit právě od právních expertů na ekologii, že by se sami dobrovolně přihlásili jako účastníci řízení. Jo, což by samozřejmě roli mohlo jako posílit. Někdy to je dobré, někdy to dobré není. Necháme si poradit od expertů a pak se do toho určitě pustíme. Jsme připraveni. Další otázku, jestli by nebylo dobrý, aby i prostě veřejnost třeba i jednotlivě reagovala. Protože často potom, když jakoby jdou ty vlastně další jakoby zhodnocení těch prvotních řízení, tak oni se často točí na tom, že říkají, no ale veřejnost nezvětla žádné připomínky. Já vím, že vyjádření není to dobré. Já vím, ale my už teďka máme několik připomínek, který nám chodí e-maily na tom diskuzním fóru a to my všechno zahrneme samozřejmě do toho konečného stanoviska města. To je fajn, že aby mohli lidi vůbec reagovat, je teda důležitý je informovat. Jo. Já jsem se to dozvěděla fakt úplně náhodou, hledajíc knoflíkový trh, tak prostě koukám, že kovohutě, jo. Tak tohle prostě nepovažuji za způsob, jakým se má informovat veřejnost, protože to považuji za základní chybu, protože čím díl to ty lidi vědí, tak tím jako lidi mají víc prostě času na to reagovat. Tohle bych prostě vytkla, nevím komu, ale možná vám všem, prostě myslím si, že prostě ty lidi mají právo na to být informovaní. Tak já jsem my jsme spolu mluvili po telefonu, já jsem pátrala neměla a my jsme se bavili o tom, že tam došlo k nějakým časovým problémům z toho důvodu, že prostě ty informace, že my jsme potřebovali nějaký čas na to, všechno prostudovat, minimálně si na to udělat jako nějaký názor a nebylo to otázka jako 2 hodin, jo? Já to prostě chápu, ale ta problema tam